Útok krysy se blíží. Zaujali jsme pozici, komisaři. Musíme ho dostat přímo. Příčinu, nehýbejte se. Ahoj. Ty jsi kdo? Ryan, bydlíme kousek od sebe. Co to ten vůl blbne? Nemůžeš zůstat, máme tady velký zásah, bude se střílet. Radši odjeď. To je dobrý. No tak jeď. Zbývá vám málo času. Málo času? 30 dní. Maximálně. No, bude to dělat 35 euro. Má 30 dní na to, aby se stal hrdinou. Potehunem, vzali rukojmí. Puste mě na to, komisaři. Polož tu zbraň! Dni sebou! Chci dostat Krysu. Řekni to ještě jednou. Už máme stopy. Adresu jeho hůdy. Zase papundekl. Jo, dokázal jsem to! Machr na 30 dnů. V kinech od 25.11.2021.